oni půjdou pravou stranu. Ne. Já jdu žlutou, já bíhám. Ty tam ani nedoletí, kámo, tak pode mnou. Doleva, on je strašně nolou. Tak já tady beru, že má zbraň. To není zbraň. To není zbraň. Okej. Ten jeden je tady, no. Aho, on je tady a má taku. GG. GG, já jsem ho neviděl. Mám kill, mám kill, mám. Cože? Já jsem nešel 50-50. Prosím, Erole! Erole! Noklej, noklej. Erole! Oči, nemůžu, nemůžu, já nemám zbraň na to. Já nemám nadal zbraň. Zabij to! Nemůžu, já nemůžu. Kamo. Kamo, to AKčko je taková. Já nechápu. Počkej, já jsem nechápal, jako mohl jste mi říct, že tam jde, no. Fakt, no, no. Já vůbec nevěděl, ale kdo že kam jde, kámo, zas. Nevím. Nevidím. Čo, před náma, vole. 30, krklej, krklej. 35. Kledu, kledu. Tady, dropu! Kreklej! Jde tady u mě. Boxlej. Halo, běž. 70. Tu, cigo. Jedno má jedno, 50. Jde, 22, šíly. 22 šíly. Kreklej, vaj, ne, ne. Ok, ani mě nic neměli. 32. Čo. Je u mě, jo? Halo, co děláš? Hoši? Chill, do. Dám míčko, chill. Come on, ok. Fox se s ním. 24. Tak to dostal hned. Nice. Ok. Tady se schovává, au, dostal jsem beam. Pusha, healu se. Shockwave, jo? Ten jeho kámoš. Aha, za mnou. To je úplně jiný, to je jiný trio. U mě, boxutej! Dede! Boxutej, malou! Dede. Nice, ok. Jeden je nahoře, finishuju tady svého. Ruci, go, 50. Do. 50 minus. Au, kamo. Dám hit jak svině, dám minička. Dropuje. Ještě níž. Tady se schovává krysa, kreklej. Já bych rád, aby mi to střílelo, to čárčka třeba. Ne? Ještě ne. Může někdo snipe? Já zkusím. No, jsem se vyhodil. Počkej, ne, až přepro... No, ale pozdě. 110, ok, low key insane. Bacha střílí, dobrý. Chillin. Headshot snipe! Ok, dneska lucky. Dneska totální god, kurva. Tady, opusta. Preju. O, kreklej, 80, boxlej. Jedno, shiton. Oh, YouTube, ok. Mně. A YouTube, keep him na YouTube jméně. No, mu boxnu to jo. Kreklej. Kde je, kurva? Já nevím, co dělá. Tady, pode mnou, Vaj, YouTube, aby se nastarali. Jeden je kreklej. Přebím perversátku. 19, kreklej, robot, krek. Pojď jim. 20, 40, 60. Pojďte, replaceuj. Moje. No. Nice, tady. Tady, no. Já jdu zpátky dolů, pojď insta dolů. Já jdu. Bacha, cíka. Dobrý, kreklej. Máš tam něco? Jo, mi dal za kilo, dostal taky. On letí! Chci se bajit! Bajit! Oh. Elite agentka, bajit! Na hit! Já bounce padu! Pojďte! Elite agentka na hit. Pofnu brigádu za váma tlamy. To jsou... Ne. On to zriftl znova, on má dvě rift fešky. Hantíme, je? Ne. On tady na kopci, jdu, Leni. Leni sem. O ne. Ok, co mi dal, pičo? Halo, já nemůžu přebíjet ve vzduchu. Tady full trio před náma. Přebiju Adam. Proč riftují? Nemá to shockwave na ty na tady tu horu? No. Tak tam, pojď sama, Lacigo, jdem na ně. Dobrý, já jsem ready. Teď je to klidně, já běžím vám. Skoro kreklej, ten se snipou. Cože? Nogobská na hit. Nice, do. Ne? Wow. Do lobby bote, jsou Češi, U mě. Elko.
Tady u mě. Nahoře. Pět. Elko! Stream sniper je skurvený. Vloženě, že stream sniperi, ne? To je 90 u mě. Legit campily na high jako stream sniperi. Ne, oni po nás šli, to bylo vidět. Říkám Loki. To byl nějaký retard. Loki god. Však to je god, ale... Bacha, je to god? Takže je to nejlepší hráč Euro, je bacha. Fakt daj si pozor na něho. Je to možný, že nás zabije. Neplesuj. Vystýlal jsem jedním hitem spínej ty. Co si mi děláš? Dobrý, jdem na ty, co si snipe. Co snipe, tady. Tady před nama. Kámo, ten týpek musí být mad, on si takhle jde a dostane prostě. Jdem, go, go, go. Kámo. Ok, má god moment, ten v té vodě. On připravil tam, aby vzal prut a vrací se zase plavek ke svým teammateům. Počkej, já chci háje, ale to kati. Já jsem tady s tebou. A však pojednou, však pojednou. Co dělaj? Oni nešel bejble, já jsem... Dead jeden. Ok, jdu. Do in. Tady. Kde tady? Má 80 bajk. Dead. Ne, piče, nice. Já jsem... Ok. Oh. Nádhera. Za 110. Tady dole, 19. Krakle, jedna hit. Halo. Dead. Učit. Přebím. Jo, nedojde za mnou. U mě. Dead. Tady dýpek, tady bacha, dýpek. Dead. Ach jo, kámo. On tam stál, bus to nešel, ležit, bus by tam normálně prošel. Nějak na všem jsem už nedošel ani. Tak pojďte. No já jdu. Když mám noskop, bus se vyhulí na streamu. Za stromem. Vajt. Ne. To za po 25? 20? 4? OK. No. Simon is aim routine. Měl tam všechny, vím, to je. Kde jsou ty všechny tady? To je schovaný, ale. Já mám jenom dřevo. Jo, tady bude. Na? Po mně? Ani. Tak já jsem fiči, tak zrovna. Jiný typce, no. Zháje, utoj to. Já mám shockwave bounce. Tak pojď, dám. Tak pojďte. Dobrý, je pcí, pojď. Tak jděte. Jem, dávaj. Pojď, ale cítí to taky, ne? Já vím se, že na mě serete. Neseru na to, ne. Já jsem... Jsem ready. OK, to... Kam oni tam boxujou, WTF. A však jo, halo, placement. A pod náma! Tady jsou taky tým potom. To je jedno. To je full trio, to jsou ty jebky z toho lobby. Za 120! Krekaj! Za 110, dead! No. Mě odhonil! Max? Nice. Dobrý, čo? Poslední je tady. Doho. Pojď. On utíká úplně do kokota. To je jedno, fuck it, pojď toho. Papínej ty úplně OP na ty boty. Já no. Tak neví co dělá, kámo. Jdem. Kolik je tady bounce padu? Kolik máš? Ne, tak se podívej, kolik je tady položený. Jo. Kde je ta Lastria? Pod náma. Okej, okay, kdo a tady jste... je to solo ještě. Jede to solo. Kde? Jo a jo. Kamo! Čil. Musíme nevím udělat bounce pady. Jestli nám noskou pustil, vyhulí na stream. No já jsem potřeboval na kill. Kamo. Na hápka jsem začal. Fuck me. Oh, my zápka mám. Yes. Jsou tady. Jo. V kouna! Jsou tam. Jste krklej. Nice. Jdi. Leave. Okay, video na YouTube.